Čau, čau, já vás vítám a dneska si ukážeme, jak se cvičí na míči kliky. Je to velice dobrý, bude se to zdát jednoduchý, ale když to uděláte kvalitně, tak jak vám teďka popíšu, tak to bude poměrně náročný a je to jednou z těch zdravotních cvičení, který teďka se učím, takže tuhle s tím bych začal. Jdeme na to. Vezmeme si nějaký pěkný míč a vlezeme si na něj. Jo, nohy si trošičku dostaneme. Srovnáme si záda, neměly by se ty záda prohýbat, měly by být srovnaný, to samé lopatky by neměly být nějaký vytažený, měly by být taky srovnaný. Nadechnu, s výdechem nahoru. Nadechnu, vydechnu. Nadechnu, nadechnu, vydechnu. Hlídám si ty záda, mám zpevněné břicho a ty záda musí být rovně. Strašně na tom záleží, jde kvůli ty bederní páteři. Takže dolů, vydechnu. Nadechnu, vydechnu. Jedna, dva, tři, čtyři. Tak, na ukázku si myslím, že to stačí. Ono to říkám, docela je to náročný a posilou se tricepsy a posilou se prsní svaly. U dalšího videa si můžeme ukázat, jak se posiluje břicho, ale ne to břicho, jako je vidět takhle esteticky, ale vnitřek břicha. To znamená, je to jedna z částí hlavního stabilizačního systému HSS, možná už to znáte pod tím označením a je to strašně důležitý, protože vaše bederní páteř je strašně každý den přemáhaná. To samý krční páteř a jeden z těch cviků je víc, tak je právě na to, aby se nám ty bedra vzadu uvolnily, aby se nám zpevnilo břicho, spodní břicho zevnitř z těch vnitřních svalů a zároveň si prostě bude vám líp z toho. Jo? Vím to z vlastní zkušenosti, protože mi taky bedra bolí, a tohle mi strašně pomáhá, chci, aby to pomohlo i vám. A nejen těm, co chtějí mít prostě svaly, ale těm, co prostě mají špatný záda, problémy s těma zádama, nebo s krčním páteří. Takže na tohle se teďka budu zaměřovat a jsem rád, že se na mě díváte a těšte se na další díl. Čauky.